Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abychom vás po jednání předsedů poslaneckých klubů sociální demokracie, hnutí ANO a KDU-ČSL informovali o tom, že jsme se dohodli, že při volbě předsedů výborů budou poslanci těchto tří klubů podporovat nominanta ČSSD do rozpočtového výboru, do čela výboru pro sociální politiku, ústavně právního výboru, výboru pro bezpečnost a výboru pro životní prostředí, nominanty hnutí ANO do čela hospodářského výboru, výboru pro zdravotnictví, školského výboru, zemědělského výboru a volebního výboru, nominanta KDU-ČSL do čela výboru pro evropské záležitosti, nominanta KSČM do čela výboru kontrolního, petičního a výboru pro veřejnou správu a regionální rozvoj, nominanta TOP 09 do čela zahraničního výboru, nominanta Úsvitu přímé demokracie do výboru pro obranu a do čela mandátového a imunitního výboru již byl zvolen Marek Benda z ODS. Chci říci, že při této dohodě jsme se snažili zohlednit požadavky jednotlivých klubů, a to nejen koaličních, ale i budoucí opozice. Děkuji. Ta jednání nebyla jednoduchá, nebyla ani krátká. My se vlastně bavíme v této sestavě zhruba 14 dní. My jsme se snažili samozřejmě při těchto jednáních zohlednit i profesní předpoklady těch jednotlivých kandidátů a toto považujeme za určitý kompromis, za průnik vlastně zájmu jak potenciálně koaličních stran, tak potenciálně opozičních stran a předpokládáme, že najdeme v poslanecké sněmovně shodu na toto navržené řešení. Čili tolik z mé strany k předsedům výborů. Dále pokračuje debata o předsedech a nominacích do delegací a komisí poslanecké sněmovny. A pokud se týká našeho názoru jako poslaneckého klubu na volbu posledního místopředsedy poslanecké sněmovny, tak my máme dneska v 16 hodin poslanecký klub, kdy se o tom budeme bavit. A já za sebe budu navrhovat a uvidíme, s jakým se to setká samozřejmě úspěchem, abychom respektovali početní výsledky voleb. Děkuju. Tak já bych jenom okomentoval krátce tady tu dohodu, která byla představena, co se týče rozdělení jednotlivých výborů a obsazení předsedy. Pro nás je důležité, že jsme dokázali nakonec vyjednat výbor pro evropské záležitosti, kde budeme mít velice kvalitního kandidáta na předsedu, pana Ondřeje Benešíka. Co se týče té záležitosti ohledně dovolby místopředsedy poslanecké sněmovny, tak já osobně a klub dneska o tom ještě bude jednat. Jsme přesvědčeni o tom, že kandidát za TOP 09 a Starosty, pan Petr Gazdík, je kvalitním kandidátem na místopředsedu sněmovny, takže v tento okamžik byť neznám ještě přesné rozhodnutí klubu, ale trochu musím říct, že budeme podporovat Petra Gazdíka na místopředsedu poslanecké sněmovny.